Ahoj, vítám vás v Esimu a dnes si ukážeme základ této hry, pokusíme se to nějak vysvětlit v krátkém stručném videu, uděláme jich více na každý prvek zvlášť, takže začneme úplně od začátku. Jsme na hlavní stránce, hned po zaregistrování, to vypadá u vás takto, najdeme tady národní shout, články a shouty ostatních hráčů. To je vlastně nejrychlejší sdělovací prostředek ve hře. Napravo máme bitvy, události, bonusy a tady náš účet. A k tomu se všemu dostaneme, začneme tím, o čem hra je. Hra je vlastně o tom, že státy dobíjejí území jiným státům. Ten stát, který bude mít na konci serveru nejvíce území, vyhraje server, což je taková klasika. Takže začíná se vždycky úkoly, které nám nabízí hra. Sama nám říká, že nás to naučí hrát. Takže jdeme plnit úkoly. Navštívíme svůj profil. Hra nás navede. Takže klikneme jednoduše tady. Jsme na svém účtu. Obdržíme jednu zkušenost. Dostaneme další úkol. Trénuj dnes. Začneme. Opět nás to navede na trénink. Tréninkem se posiluje síla, čím vyšší poškození v bitvách. Takže trénujeme vždycky jednou za 24 hodin. Nebo jednou za den. Vždycky po půlnoci můžeme odtrénovat, odpracovat. Obdržíme odměnu. A najdeme si práci. Takže nakoukneme na trh práce. Nebo můžeme kliknout tam, jak nás to navádí. Vidíme, že Česká republika nabízí nejvyšší plat. Zažádáme si o místo. Jsme v práci. Obdržíme. Takže budeme poprvé pracovat. Je to jeden klik, takže ve skutečnosti to žádná velká práce není. Obdržíme odměnu. A jsme druhý level, takže nám Česká republika zasílá zprávu. Mimochodem, jako první upozornění jsme dostali přivít asi zprávu od České republiky, od kongresu. Bylo by lepší navštívit i tuto Wikipedii a až se připojí jeden hráč, tak vám ještě dá ve článcích nové návody. Takže to si přečtěte a přicházíme k dalšímu prvku, třetímu, nejdůležitějšímu asi. Máme 3 základní: trénink, práce, bojování. Teď budeme bojovat, najdeme si bitvu. Vidíme, že ve Štýrsku prohráváme proti Rakousku. Nebudeme bojovat za Česko samozřejmě. A po nás to chce vlastně cvičnou bitvu, tak nic, tak jdeme do cvičené bitvy. Tu si otevřeme jednoduše bitvy. Ukážou se nám všechny bitvy České republiky. My chceme bitvu cvičenou, jdeme do cvičené bitvy. A vybereme si, jestli černý nebo bílý tým, to je na vás. Dejme tomu, že si vybereme černý, vždycky bojujeme se zbraněma, Q1 zbraněma, jedině. Bez nich to nemá smysl. A ostatní jsou k ničemu, Q5 potom jsou strašně drahé, takže s těma nebojujte. Ty potom prodáme, ale to si řekneme. Takže máme udělat 5 úderů, jdeme na to. Jeden úder, každý úder nám ubyde 10 zdraví. Zdraví potom dobíme jídlem anebo dárky. K tomu se ale dostaneme v tutoriálu, bitev, toto je tutoriál na první den. Takže jedeme dál. A dal nám to bonus, neubral nám to zdraví. Tak. Ještě jednou.
Ale zase nám to neudalo zdraví, takže ještě jednou. Tak. Ano, máme novou hodnost. Aktualizujeme. A obdržíme odměnu. Jsme 3. level. Česká republika nás o tom zase informuje. Získáme energii. Neboli zdraví. To se dělá jednoduše. Máme tady jídlo, použijeme Q1 jídlo. Čím větší kvalita jídla, tím více zdraví nám přidá. Nám zatím stačí to Q1 jídlo. Jsme úplně na začátku, nevím to hrotit. Sníme jedno jídlo a dostaneme 10 zdraví. Ale ubyde se nám limit jídla. Na každý den máme 10 limitů jídla a 10 limitů dárků. A po půlnoci se nám obnoví. Takže nemůžeme bojovat do nekonečna. Obdržíme odměnu. A použijeme Berserker v vsičné bitvě. Začneme misi. Cvičná bitva. Použijeme jeden Berserker. A nejdřív si dáme jeden hit. Protože se nám potom obnoví zdraví, což dá škoda nevyužít od nuly. Tak a teď dáme Berserker. Což je vlastně 5 úderů v jednom. Dělá se to, aby se dali poškození rychleji, ale z začátku se vám to nevyplatí. To až když budete mít vysoké poškození a budete zkušenější, tak potom to bude výhodnější. Do té doby dávejte jenom po jednom úderu. Nahrajeme si avatar. Já nevím, co tam mám na puše, no. Ajajaj. Dobrý. Vybrat plocha. Tady co mám akciovky. Třeba takovýto obrázek. Máme nahrán avatar. Nic těžkého. A obdržíme odměnu. Ještě máme nějaký úkol? Ano, máme. Začneme. All notifications. Ukáží se nám všechny oznámení. To, co po nás chtěli. Obdržíme odměnu. A podíváme se na mapu. Vlastně v této hře můžete být čímkoliv, můžete být vojákem, můžete být obchodníkem. K tomu se všemu dostaneme, musíte u té hry vydržet, asi ze začátku to není úplně atraktivní, ale věřte, že pokud vydržíte, tak vás to začne bavit, protože se opravdu vyřádíte. Máme tady mapu, rovno si k tomu můžeme něco říct, když jsme tady. Česká republika, zabrali jsme Slovensko, kus Rakouska, kus Německa a celé Holandsko. Můžete vidět, že Itálie je slušně roztažená, Tunisko, skoro celá Afrika, společně s Mali. Turecko je až v Africe, Bulharsko. Takhle nějak s tím můžeme pracovat. Jsou tady regiony různé speciální na suroviny, které jsou vzácné, ale k tomu si ještě povíme později, takže jedeme dál, nebudeme zdržovat. Obdržíme oznámení nové, ano. Podíváme se na tu zprávu. Ano, vedeme si skvěle, nám říká Česká republika, děkujeme. Začneme další misi, kup si něco na trhu, úplně cokoliv. Koupíme to nejlevnější, co tam bude. Podíváme na trh. Tady můžete koupit opravdu všechno, toto je trh České republiky. To znamená, že platidlem je česká koruna. My si koupíme jeden kousíček obilí. Za 22 haléřů koupeno. Obdržíme odměnu. Odcestujeme do hlavního města. Na to je zdatné tu misi a to můžete dělat několika způsoby. Můžete kliknout tady na letadýlko, Česká republika, označíme Prahu.
musíme použít Q3 letenku. A víte co, koupíme Q1 letenku, protože ty další potom můžeme prodat a vydělat na nich více peněz. To se neplatí používat za začátku něco jiného. Takže koupíme jednu. A poletíme do Prahy. Hotovo, jsme v Praze. Obdržíme odměnu. Nové ocenění. Toto opravdu nepoužívám, to je zbytečnost. To nám sečte nějaké ocenění, nějaké úspěchy. Tady dáme přepočítat. Ono vás to všechno navádí prakticky, to tady nepotřebujete, no ale obdržíme. Oblečeme si výzbroj. Výzbroj nám upravuje statistiky. Čím lepší statistiky, tím více poškození dáváme. To je jasné. Výzbroj si oblečeme. Jednoduše moje místa, výzbroj a klikneme na to, s tím se chceme vyzbrojit. Hotovo, obdržíme odměnu. Vidíte, že nám tady lidi něco posílají, nějaké motivace. Hlasuj pro jeden článek. Lidi píšou články, chcou na něco říct a my jim proto budeme hlasovat, protože tady máme článek od adminu, odhlasujeme, máme splněno. A to je vlastně všechno, co ten první den musíte udělat. Nějak víc bych to nehrotil. Jediná věc, odbijeme si limity. Takže půjdeme třeba tady, kde budeme proti Slovensku, protože už dneska nic dělat nebudeme. Odbijeme si limity. Dáme trh s produkty, potřebujeme zbraně. Vychází nám to na nějakých 20 zbraní, asi budeme potřebovat. Takže si klikneme zbraně, zobrazit nabídky, koupíme si 20 zbraní. Transakce úspěšná, peníze se nám odečetly, zkontrolujeme inventář, máme 20 zbraní. Těch 5 už jsme tam předtím měli. Takže odbijeme limity. Nitra Trenčín. Za Česko samozřejmě, tady máte vlaječku vždycky, dávajte si pozor, za koho bojujete. Tak a teď už jenom klikám. Už jsme 6. úroveň, paráda. Vidíte, že už se nám to nemůže načíst, protože už máme 0 limitu jídla. Tak, ale ještě máme dárky. Tak je použijeme. Akorát nám asi nevyjdou zbraně. Vidíte, že udělujeme poškození tady. To se přečítá tady, vidíte, už se nám to načítá. Dali jsme už 12 000 poškození. Došly zbraně. Tak, ty dvě zdraví dáme bez zbraní. Máme hotovo, dneska už tady nemusíme vůbec klikat, ale je lepší si tu hru projít různě. Tady vlastně najdete všechno zde na této liště. Projděte si to a tu hru pochopíte mnohem rychleji, když si to trošku omacáte. Takže první den v hře eSIM jsme si prošli a budeme pokračovat dalšími tutoriály. Takže zatím.